ahoj, máme tady neděli a dlouho jsem nebyl na Facebooku, dlouho jsem nedělal žádné věci a vrátili jsme se z New Yorku, mám se skvěle, je tady hezký počasí, v New Yorku bylo nádherně, ale hlavně vrátím se k tréninkům, protože strašně mě baví, jak spousta lidí se mi za zády posmívá, že neumím boxovat, že neumím trénovat. Já už se tomu jenom směju, protože teď jsem se opravdu přesvědčil o tom, že to nedělám špatně, dělám to velmi dobře. Byl jsem v tělocvičně, kde trénoval Mike Tyson, judách, trénoval tam vlastně Kid Chocolat, který boxoval s Lukášem Konečným, jinak v posledním čísle Boxing Mindly je i dokonce fotka Lukáše Konečného s Kidem a Peter Quillin. A musím říct, že jsem se dočil hodně zajímavých věcí. Popovídal jsem si s trenérama, který trénovali třeba i Mikea Tysona, a musím říct, hodně pro mě zajímavých věcí, hodně inspirativních věcí. Počkal jsem si tam na tréninky, jak trénují ostatní lidi, abych okoukal jejich trénink. Opravdu mě překvapuje, jak někteří tady trenéři, aniž by byli na mém tréninku, nebo aniž by navštěvovali jiný tělocvičny. Celkově si myslím, že je velmi dobrý navštěvovat jiný tělocvičny. Stále se vzdělávat i v těch tréninkách, tak prostě to odsuzují. Já se snažím v tomhle vzdělávat, snažím se o tom hodně se dozvědět, snažím se hodně číst i zahraniční média. Teď jsem si přivez třeba starší ringy, tady se můžete podívat, tady shodou okolností zápasy Mayweather, který teď by měl mít v prosinci další zápas. Včera boxoval Golotkin, ještě jsem nikde nenašel čísl nebo výsledek, jak dopadnul, protože ještě to tam není, ale myslím si, že dneska, když už najdu na Boxerec, tak to tam najdu. A říkám, mám to tady hodně, baví mě to, studuju to, užívám si to, takže už se opravdu dneska všem ostatním jenom směju, protože vím, jak to dělám a vím, jak bych to měl dělat. A můžete si o mě myslet, co chcete, hlavně jak chcete, i o tom, jak boxuju, je mi to úplně jedno. Říkám, ve 40 letech v tom ringu stát, není to žádná legrace a vidím to sám teď na sobě, mám i nějaký zdravotní problémy, ale dokud to půjde, tak to určitě budu dělat, netvrdím, že na nejvyšší úrovni, ale prostě budu se snažit v tom dál pokračovat. Takže pokud se budete chtít připodívat na můj trénink, klidně můžete na Demlinská 1, Eagle Fitness od pondělí, teda pondělí, úterý, čtvrtek, pátek od 18 hodin, nebo klidně můžete jí zavolat na soukromou hodinu. Soukromá hodina vlastně vychází na 300 korun plus 100 korun je vstup do posilovny, takže si myslím, že jsem celkem levnej, můžete si to přijít vyzkoušet a uvidíte sami. Takže vám všem přeju krásný nedělní odpoledne, bavte se, běžte se projít ven, je tam sluníčko, já taky za chvilku půjdu a užívejte si to. Ahoj.